To zvětšný, jenom aby se viděla, jak to vypadá, když dělají. Když za to dostávám, víš co, tolik peněz. Takže dobré dopoledne, milí přátelé a kolegové. Vítám vás na naší improvizované tiskové konferenci, která se opět bude týkat takzvaných církevních restitucí. Možná vás překvapuje, proč jsme se v tomto zimním nečase sešli venku a nikoli v teple, někde v syndikátu novinářů nebo kde jinde jsme se vždycky scházeli, ale důvod je prostý. Vždycky, když jsme organizovali tiskovou konferenci jako nezávislé iniciativy, tak tam přišlo jenom velice málo novinářů a většinou nepřišla ani žádná televize a rozhlas. Tak jsme si říkali, že tentokrát vyjdeme vstříc té naší veřejnoprávní televizi, kterou si všichni platíme, a postavíme se tady před její vchod, aby případně, že by někdo měl zájem a vyšel s kamerou, tak by si nás mohl rovnou natočit, ani by si nemusel oblékat kabát. Téma dnešní tiskovky je o tom, že jsme v pondělí tento týden podali další trestní oznámení, tedy pan Dvořák a já, které se týká tentokrát vydávání majetku na Zelené hoře. Je to ten poutní kostel Jana Nepomuka, o který projevila zájem samozřejmě římskokatolická církev, přestože tento kostel jí nepatřil. A paní ředitelka Národního památkového ústavu se rozhodla, že jim ho vydá, takže tomu se snažíme zabránit. Nyní teda vám pan Dvořák vysvětlí okolnosti okolo vlastnictví tohoto kostela. Děkuji. Tak je to ten objekt od známého architekta Santiniho. Je to kostel svatého Jana Nepomuckého, byl kdysi dávno součástí žďárského cisterciáckého kláštera, který byl císařem Josefem II. Zrušen a jeho majetek přešel do náboženské Matice. Ta Matice byla roku 1826 také zrušena a majetek byl privatizován. V roce 1930 po různých soukromých majitelích získala tento majetek paní Eleonora Kinská a podle nás jí tento majetek nebo rodu Kinských platil až do znárodňovacích, respektive vyvlastňovacích dekretů prezidenta Beneše z roku 1945. Víme, že Kinští dostali nazpátek majetek, který byl převáděn s takovým doprovodem dost podezřelých okolností. Každopádně Kinští třeba mají dneska v držení a hlásí se k tomu velký obraz zakladatele kostela, to byl opat Vejmluva, který byl vždycky součástí tohoto kostela na Zelené hoře. Dneska je v držení Kinských a ptáme se teda, jak je možné, že katolická církev se uchází o kostel, který byl v soukromém držení šlechticů, který postupně chátral, dokonce v něm byl v 30. a 40. letech ovčín. Ten objekt stát dostal do rukou v naprosto zdevastovaném stavu, všude byla dřevomorka a tak dále. Byl z náklady několika desítek milionů zrekonstruován do té dnešní krásné podoby. Takže my nemáme jinou možnost, protože jsme zjistili, že podle i samotné vyjádření samotné paní ředitelky Národního památkového ústavu je ona poslední institucí, která rozhoduje o vydání nebo nevydání. Upozorňujeme, že dřív všechna vydání třeba za Josefa II. Se dělala přes soudy. Ten institut tady je úplně vypuštěn, aby církev mohla nárokovat věci, které už dávno nevlastnila. Takže my máme jedinou možnost podat trestní oznámení na paní ředitelku a na neznámé pachatele, protože jestliže ona tvrdí, že má v ruce, nebo že jí církev dodala jakési dokumenty z roku 53, které utvrzují jejich nárok, tak se nám zdá, že ty dokumenty nejsou v pořádku. Takže
říkáme, podali jsme podnět k prověření podezření z případu trestného činu na neznámé pachatele a na paní ředitelku Národního památkového ústavu. A chceme tak donutit státní orgány, aby se pečlivě zabývali tím pokusem o privatizaci státního majetku. Je to památka chráněná UNESCO a patří mezi národní památky. Děkuji Vaškovi. Teď bych chtěla uvést našeho věrného spolupracovníka, pana Honzu Boučka, kterému se podařil úžasný občanský čin a zachránil pro Českou republiku asi 250 hektarů lesu jako správnej hajnej. On vám o tom poví. Dobrý den, děkuji Lence za úvod. Vzhledem k tomu, že mé povolání původní je hajnej, tak se celou dobu v této iniciativě věnuju lesům a pozemkům kolem toho. Jelikož stát jaksi nefunguje, jak by měl, tak do toho musíme vrtat my občané, tak jsme hledali v archivech, kam se obyčejný člověk dostane a v různým dobovém tisku a tak dále, a hledali jsme, kde co by bylo k mání, jako pro nás, pro stát. V současné době jsme předali, teda v současné době už to běží, ale před časem jsme předali podnět Pozemkovému úřadu a Lesům České republiky z Hradce Králové, kde teda jsme uváděli, že klášter Broumov byl restitucí, těma dekretama Benešovo byl odebrán a tudíž by na to neměli mít nárok. Náš stát byl tak benevolentní, že je pustil nazpátek teda do budovy kláštera, benediktinů, ale který by teda neměli by tam být. My jsme je tam pustili a ono jim to nestačí a chtějí více. Takže na základě našeho upozornění Lesy České republiky odmítly vydat 221 hektarů lesa. To si považuji, že je to zatím první vlaštovka a první úspěch. Ale ono je toho víc. Je pro mě dost takový smutný, když já jako občan mám tohleto dohledávat. Domnívám se, že to měli dělat ty lidi, kteří ten zákon připravovali, protože my jako občané máme hodně málo možností dostat se do archivů a tak dále a hledat. Domnívám se, že to měli udělat právě Ministerstvo kultury a Ministerstvo zemědělství, že se měli podívat do těch archivů a podívat se, který pozemky té církvi nepatří. Já tady mám ještě další. Jo, to je dobrý. Třeba tady máme ten řád německých rytířů. Tím to bylo odebráno 14.11.45. Jedná se o 28 000 hektarů lesu, 6 hektarů polí, zahrad a nemovitostí, Karlovo Studánce, hrady Sovinec a Bouzov. Cisteriáni v Oseku. Zábor majetku proběhl 10.4.46. Klášter a kolik dalších nemovitostí a pozemků zatím nevíme. Pak je tady Biskupský Vratislavské, celkem 33 480 hektarů. Zámek Javorná u Bochova, okres Karlové Vary. Benediktíni Broumov už jsem říkal. Je tady i jedna taková věc, která teda, to nechápu vůbec. Hrad premonstrátu Strahov nakoupil nemovitý majetek z pozůstalosti po knížeti doktoru Klementu Metternichovi dle kupní smlouvy, která je uložena v archivu v Chebu. Z této smlouvy je patrné, že církev hospodařila ve zvláštním režimu, o kterém tady hovořil pan Dvořák. Neb je doslovně uvedeno v této smlouvě, že podle ministerského nařízení z 13.6.1858 číslo 95 předkládá ke schválení dle ministerského nařízení z 26.1860 číslo 162, že není od státu proti koupi námitek.
Obchod byl uzavřen 1.11.34, majetek byl v držení církve do roku 39, kdy celý majetek prodali premonstráti známě proslulému Konrádu Heinleinovi dne 2.10.39. Kupní smlouva je také též v archivu. Za premonstráty smlouvu podepsal Metod Zaoral, Opat Strahovský, Vít Hůlka, Převor a Vojtěch Frejka Předvor. Tedy prodali, ostatním byl majetek Němci bez náhrady zabaven, klášter Vyšší Brod. Po válce se premonstráti domáhali zestátněného majetku, který byl Heinleinovi zestátněn, do svého vlastnictví. Něco málo dostali, ale většině zůstala v majetku státu. Nyní celý majetek premonstráti požadují na našem státě zpět, přesto, že za něj už dostali zaplaceno od Heinleina. To jako se mně nelíbí. A nejenom mně, ale lidem kolem mě. To samý je klášter Vyšší Brod. Ten zabral Hitler a pochopitelně bylo to zestátněno v roce 1945. Dodnes, nevím jestli konkrétně dneska, ale ještě v minulém roce byl tento klášter vedený na Hitlera. Jak uvádí tiskový mluvčí Lesů České republiky Andrea Kroupová, která vychází z informace Ministerstva zemědělství z 31.1.2008. Náš stát umožnil návrat do klášteru řádu Benediktínů Broumova a řádu Cisterciánů do Broumova, i když na to neměli národ. Tedy navrhujeme, aby tyto budovy byly řádům odprodány a cena odečtena z církevních současných nároků. Stejně tak, aby měly být započítány náklady na zvelebení všech objektů, protože když ty hájenky a různé budovy přebíral teda stát za těch komunistů, jak se s tím ohánějí, tak tam nebylo nic, nebyla tam elektrika, nebyla tam voda, nebylo tam ústřední topení. Dneska všechny ty budovy jsou vybavený a tu církev to nestálo ani korunu. Když se někdo zajede podívat do Želíva, tak tam církev podniká, protože ty pokoje a všechno měla od našeho státu vybudovan. Myslím si, že by to nemělo být. Dle informace ředitele Národní galerie Víta Vlnase z tiskové konference ze dne 16.1.2014 církev požaduje obrazy, které Národní galerie nemá. Jedná se o asi 280 kusů. Dále požaduje obrazy, které jsou prokazatelně v majetku státu již od 30. let. Na obraz Madonna z Veveří a Roudnická Madonna církev nedoložila rozhodující doklady, přesto je požaduje. Orgány činné v trestním řízení by proto měly konat již z úřední povinnosti, neb se jedná v případě neoprávněných požadavků o trestný čin podvodu. Nutný zvláštní dozor, majetkové přiznání osob, který rozhodují o vydání restitucí, považujeme za zcela legitimní a správný. Vláda by měla pozastavit vydávání restitucí, neb budou probíhat jednání nejenom ve sněmovnách, ale i orgány činnými v trestním řízení. Není také zcela vyřešeno, jakým způsobem se ty pozemky budou předávat, protože každý člověk, který se přihlásil o restituce a o pozemky, tak si musel zaplatit zaměření těch svých pozemků a tak dále. A tady my bychom to měli té církvi dělat. To jsou strašné peníze, já nevím, jestli si dokážete představit, jestli jste to někdo dělal, kolik si dneska ty zeměměřiči a tyhle ty katastrální berou. Nevidím důvod, proč bychom jim tohleto měli dělat a tudíž taky ani nevidím důvod, aby se jim ty majetky takovou rychlostí předávaly, jako se to předává teď. Protože tam je třeba, aby se vyjádřili taky sousedi. Aby soused řekl, ne, to není pravda, tadyhle odsaď to bylo vždycky moje, je to tady zakreslený a máme to. Aby byla dána možnost lidem, aby se k tomu vyjádřili.
V současné době to celkem hodně lidí zajímá. Když sledujete různé to hlasování, tak vidíte, že už se to pohybuje 93%, co jsou lidi proti vydání církevním restitucí. Na Facebooku a jinde vznikají různé skupiny. Dokonce tam vznikla teď skupina Občané proti církevním restitucím, kterou založil nevidomý jak se jmenuje, Adam Mikolášek z Brna, absolvent biskupského gymnázia. Tato skupina sdružuje všechny lidi bez ohledu na politické příslušnost nebo tyhle ty zájmy, a všechny lidi věřící nebo nevěřící během 3 neděl, kdy byla zaregistrována na tom Facebooku, tak už je tam přes 2,5 tisíce lidí a je vidět, že lidi mají zájem, ty lidi hledají ty věci, konkrétně z toho archivu, ten Metternichův, ty kupní smlouvy, našli ty lidi a poslali nám to. Domnívám se, že máme právo na to, aby to bylo řádně a poctivě děláno. Nikdo není proti tomu, aby se to církvi vracelo, ale jenom to, co bylo jejich. A jestli jste sledovali vystoupení pana Holuba u paní Jílkové, v pořadu Máte slovo, tak jste mohli zaregistrovat, jakým způsobem církev dneska s námi jedná. A nedokážu si představit, jak to bude pokračovat dál. Pokud jste to sledovali, slyšeli jste, co tam pan Holub řekl, že za 30 let my tady nebudeme. Takže já se domnívám, že to je šíření poplašné zprávy a v tomto směru pracuji na podání trestního oznámení, protože se domnívám, že je to trestné, nehledě k tomu, že tam dochází i ke štvaní proti věřícím a nevěřícím mezi sebou. Takže to je tak, co bych chtěl říct. Jo, děkujeme Honzovi Boučkovi. Chtěl bych jenom dodat, že vyzýváme lidi, aby nám pomohli, aby ukazovali na všechny nejasnosti, které jsou okolo předávání státního majetku do církevních držení. Chci upozornit na to, že neustále se používá termín restituce, i když o restituce v žádném případě nejde. Ani ten mizerný zákon, který se toho týká, nikde nepoužívá slovo restituce. Aby si to lidi uvědomili, že to je prostě dar státu církvi, dar majetku, který nevlastnila minimálně 250 let, který byl pod zvláštním režimem, to znamená, že církev nesměla nejen prodávat, ale dokonce skupovat majetky bez souhlasu státu nebo státních úředníků. Tohle to všechno jsme chtěli kdysi dávno před 2,5 lety vysvětlit v této budově. Nepustili nás tam. Celou to téma církevních majetků doprovází demagogie, překrucování a zatajování skutečností ze strany veřejnoprávní televize. Proto jsme tady. Děkujeme za vaši účast a nakonec bych ještě chtěla vyzvat státní úředníky, aby se chovali loajálně k tomuto státu a aby nepodlehli žádným slibům římskokatolických hodnostářů, protože oni zastupují nás a ne je. Já bych chtěl ještě k tomu doplnit, že nález auditní firmy, o kterou byla požádána Ernst & Young, uvádí, že pouze 41% požadavků souhlasí a 59 požadavků nemá plnou dokumentaci, či nemá vůbec žádnou dokumentaci. Náhrady pro všechny ostatní lidi, kteří dostávali restituce, se bralo stav ocenění ke dni odnětí, kdežto u církve dle stavu současného. Majetek byl zhodnocen, to už jsem říkal. Tudíž církev dostává vlastně více, než dostávali lidi. Já se cítím diskriminován v tomto případě
protože za stavební pozemek například tady v Praze restituent dostal maximálně 250 korun za metr čtvereční, kdežto církev může získat i několik tisíc. V zákoně totiž není stanoven strop a tudíž je to diskriminace občanů. Myslím si, že ty lidi, kteří ty restituce uplatňovali a nedostali zaplaceno jako ta církev, že by teda měli podávat taky trestní oznámení a chtít to doplatit. Myslím si, že dvojí metr by neměl být. Ti občané, kteří by toto chtěli udělat, tak vlastně můžou podat žalobu k ústavnímu soudu, ale musí být zastoupeni advokátem. Jistě takový advokát se rád najde. Tak má-li někdo dotazy, tak v tuto chvíli můžete položit. Nebo budeme, ano. Já se mohu zeptat, Jirka Hoření, Halo noviny, tady pana Hajného. Co jste to říkal, prosím pěkně, o Ernst & Young? To máte odkud, že tedy 50% všech žádostí, které církve zhromáždily k 31. prosinci, jak si nemají dostatečnou nebo vůbec žádnou dokumentaci? Na internetu, na stránkách Ministerstva kultury jsem to nalezl. Ano, děkuji. A jestli se ještě obecně mohu zeptat vás tří, kohokoliv z vás vlastně, jakou máte reakci na vyjádření pana kardinála, myslím, že včerejšího dne, že stát velice pomalu postupuje při vydávání majetku. Padlo to včera jako výstup České biskupské konference. Na Facebooku samozřejmě se můžete podívat na diskuzi, jiný výstupy nemáme, takže jak to můžeme komentovat. No, církev spěchá, nutí státní úředníky, aby urychleně vydávali majetky, i když je to vlastně vydání nenávratný a státní úředníci by měli velmi pečlivě zvažovat, jestli ten nárok, který uplatňují jednotlivé církevní osoby, jestli skutečně splňuje tu literu zákona. Ještě bych upřesnila to, co stále opakuje pan Holub a další známé sympatické tváře, že ty peníze římskokatolická církev především použije na církevní školství a nemocnice a podobně, tak je zajímavé, že když jsem se ho v květnu ptala na Žofínském fóru, zda ty peníze církev použije na ty školy a nemocnice, tak říkal, že ne, protože ty bude dál platit stát jako soukromé, neboť je to ze zákona. Takže to jsou všechno nějaké zakrývací manévry a většina těch peněz samozřejmě opustí naši republiku. Já bych ještě chtěl dodat, že církev vlastně má zájem jenom o ty nemovitosti, z kterých jim něco může kápnout, který můžou prodat nebo z toho mají užitek. Můžu uvést příklad, v klášteře v Želivě byly funkční vytápěné skleníky, které zásobovaly okres Pelhřimov skoro celý zeleninou. Jakmile to dostali církev, tak vzali buldozer a tyto skleníky zkrátka zlikvidovali a nejsou. Další příklad bych mohl uvést. V Havlíčkově Brodě na náměstí je kostel, církev ho odmítla převzít, že ho zkrátka nechce, tak ho teď bude spravovat město, aby to tam na někoho nespadlo a tak dále. Takže je vidět, že církvi se nejedná tak o to, ale jedná se jim jenom o ten biznis. Jo, a mně se ani nelíbí to, kdokoliv z vás tady, když půjdete tamhle si udělat nějaký melouch a někdo vás udá, tak budete řešeni finančním úřadem, živnostenským úřadem, soudy, dostanete pokutu za nepovolené podnikání a zatímto církev si vesele podniká. V Želivě mají pivovár, mají tam ubytování, že jo. Teď si vemte jenom, co dostávají za pohřby, co dostávají za svatby a tak dále. Nikde tohle to nevykazujou. Co vyberou v kostele při bohoslužbě, taky to nikde nevykazujou. A mám známýho, který mě to jako řekl, jak to je, polovinu z toho, co vyberou na bohoslužbě v neděli, tak musí odevzdávat a jde to do Vatikánu.
Takže jestliže se vybírá na opravu kostela, tak z polovičky ta částka jde do Vatikánu a z té polovičky, co zůstává, se teprve opravuje ten kostel. Takže děkujeme za vaši účast a přesuneme se na Horký Grok. Možná nás pozve pan generální, který tady šel okolo před chvilkou, viděl nás a dělal, že se neznáme nikdo. Teď ani nepozdravil, neodpověděl na pozdrav generální ředitel.